se z dalšího videíka a dneska to je všechno jako z Minecraftu z dalších Lucky bloků a dneska jde se mnou Simon, Maki a Martin. Zdraví! Ahoj. Čus. No, dneska to bude celkem šílený, protože dlouho už jsem nenatáčel Lucky bloky ve čtyřech, fakt jako, ne, nenatáčel, jako, to bude hrozně dneska šílený a dost divný to bude, takže doufám, že to dneska vyjde, nicméně nevím, kde se to zapíná. Koukali jsi na to? Toto pipa si mám. Zkus to. Ne, to je Instagram. Dobře, tak jo, prosím, tak normál. Asi. Aha, o, jo, teď já vím, jak to je funguje, musíte si vybrat barvu. Já jdu na červenou. Zelená. Tak fialová. Simone, proč máš tu hlavu? Nevím, to mi dalo. Jasně, takže dveře se za chviličku zapnou. Nicméně, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte dát like, když tady bude 1000 lajků, tak to bude vážně paráda, lidi, jdeme se do toho vrnout, když už to nám teďko odstartoval, tak to hned zapnem a jedem. Já mám nějaký texture pack. Co je tohleto? Maki, ne! Děkujem. Pardon. Dobře, no. Počkej, čo, to je za... to není texture. Paráda, jenom nechci nic říkat, Simone. Ahoj. Čau. Počkej, ty si máš, že životě nezhodil tejto sérii. Já tě schodím jednou, počkej si. Jo, cože? Co to je? Ty tam seješ furt, ty hajzla jeden, plesnivý. Počkej, ty sama každý jeden je lucky block, ty sama snažíš hodit a nikdy se to podaril. Nikdy. No, no dobré, možná, no. Dobré, je to jedno. OK. Čo to je? Prečo je to krása? Čo? Ne, Bob, pomoc. Počkej, zkusím bazookou. Hele, dobrý, jde mi to. Co to je za bloky? Dík, ahoj. Počkač. Kamarád. A bože můj. Oh, aha. Co to máš ty? On to se volá, že Trivago. Ne, Trivago ne. Hotel? Trivago. Ježiši Kriste. No, to je nejlepší hotel. Oh. Co je? OK, to je fajn. Čím jsi to fláknul? Pickaxe. Aha, no, paráda, díky. Pohodičke, to tak hlavně, mohu potvrdit. Hej, stezka. Co to máte vy, počkej. Hej, proč Martin šel někam úplně totálně dopředu? Ten tady nech se necítíš úplně zle, tu máš. Dobrý, díky, jo. Já jsem přijel utéct, easy. Ty jsi nám utek, jo. A tu máš aj meč, kdybych chceš. Díky. Nice. Víš to, že to musí sami něco zle, když ti jaháš věci. Tak to zatím se vidět, co tady stalo. Počkej, ako? Ne. Nemačkejte tohle tlačítko. Aha. Bouchlo to. Yeah. Já jsem doufal, že to aspoň někoho zabije, ale dobrý. Já mám sírové leggings. Sírové legíny? No, ano, cheese leggings. Máš sírové, ježiši Kriste. Kdo by skákal parkour? Fuuu. Well, that's kind of easy. No já už asi, jo, já už asi nezomrem. Ne, Počkej, ako? Dobrý. To sakra. Dobrý. Vypadni. Ne, tak jsem ti zobral, počkej, zober si to, jako nechcem. To je moje. To bylo sakra za altánek tady. To tě zabíjí, já bych to zkusil, nevadí. Čokoládová to. Máš bazuku čokoládovou? Ne. Nuky čokoládový. Čokolád nuk. Na nuky? Ne, nuky. Aha. Jo, tady jsou zabíjí nuky. Ale... Víte, já jsem ti iba oznámil, že čo to je. No jakože háš tam nekoliko. Já jsem ti ukázal. Ne, já ti ukážem. No, to není potřeba. Maki, co ty tam máš, Maki? Já nevím, silver flešky. Silver flešky. Bože. Hele, koníci. Máš dát koníky. Rádo se mi srdcí, že odpůjte. Ne, hej, děláte si zemělej, kde já prostě se všeho dostávám ty TNTčka zase. Ne, proč? Nehajte to. Hele, kvalitní notebook. Emerald, nehajte. Ale tady nějakou hudbu do pozadí. Maki, proč oni jdou ke mně od tebe? Já je nechci. Asi tě mají rádi. Ne. Mají mít... Ty vole, já ty studentička se z nich poseru. Prosím, no. Ne. Aby nebylo milé na lidi. Dobrý, jdu v cajku. O, další legíny. Trošku se odpálem mapu. Ne. Omlouvám se. Kdo půjde dopředu, tak se omlouvám. Dobře. No, jsem zvědavý. Já mám nějakou magickou roubu. No já tady mám taky nějaký
jako zajímavé věci. Minor Trader, what the fuck? Fire Michael. Já taky no. Ej, nemáte nějaký Dogecoin? Nikdo z vás? Nebo mě to bude se hovorit teraz. No bohužel se nenakoupil. S tím mojím superom. Škoda. Čili je to za hodbu. To radši zmačkávat nebudu. Maki, ty jsi tam tady zapnula hudbu? Ne. Martin? No já. Toto po tě vybahodím. Boha, to musím vypnout. Jsi nějak odbuchal? Aby je to lepší. OK, tohoto, nice. To se bude hodit, Lucky poťák. Hej, protože já jsem jako poslední, běž do háje. Běž do páje. Já nechci nic říkat, ale už jsem tady u toho poslední. To si já to fakt legraci, ne. No, já ahoj. Já jsem na konci už. No já nemám stále před sebou. What? Tohle, ti to tam bouchlo. Tak počkej. Právě inventa. Dobře, tak tohle si taky vezmu všechno. Co z toho bude? A, to beru. Nice. Ne, vypadni. Tebe tady nikdo nechce, dobrý. Love. Tohle. Ne, pavouci, všude pavouci. Maki, nechci si postavit o pavouky? Já furt umírám. Ale ne. A já teďko si umřela. No, nežela mě pozrieť, jak to vyzerá u vás. Počkej, a máš, taky. Tady to jsem tam nekoupil, pohrý, jej? To, co máš za tu za Lucky. Dobrý, no. Pane bastard, co to je? A já vám to robím trošku městečka, nech se vám jde lakše. Je, díky. Ahoj, čau, jen tady, čau, pojď. Děkuji, že jsi mě odpálil, mám tě rád. Creeper, je. Je, ty oh, mám. OK, tak ne. Dobré, jo. What? To čo je? Nevím, je to tě dost divný. A počkej, to je nějaký creeper. Tak to beru. Díky. Co je to ohnivé? Ne, už další. Maky podletěla. To jsou čtvrtý TNTčka. A ti to nevadí. Ale mně to vadí. A jak mi ty TNTčka taky teda furt chodí jako. Ano, to nevadí, jenom to trošku bubka. Prepa. Kdo? Já, ale omylom, fakt. Já tě zabiju. Ale mal jsem v ruce Fireball, tak neskus to. Chápu, no, prostě je dobře. Dobře, tak ne, no. Já si myslím, že mě asi nezabiješ. Počkej, ty máš srdíčko na hrudi? Máš srdce na hrudi? No, pozri. Ty vole, další. Á, sakra. Maky do toho srdíčko jako... Ne! Tak. Čo si kam išiel, na mesiac, alebo kam to bol? Tak trochu, no. Bože můj, okej. Okay. Ne, dobře, tak to stop. Já jsem taky dostal Sejra. No, kezce, že mám ještě čokoládové. Já mám jakože cheese nuke. Cheese nuke? Jo. A ovce tady mám všude. Giant, jdem ho zabít. Zabo. Dead. Počkej, no tak to tady musím nějak vyzabíjet. Tak já ti to nechám čokoládové a sírové věci. Čokolád. Máš jich tam na konci potom. OK. Vyzabijím to? Mám, nevyzabijím to. Já už to nehraju. Ale no tak Maky. My ti věříme, že to dáš. Já taky to ještě nedodělal. Ani nedorobíš. Maky, ty jsi na mě portla? Jo. Cože? To jak jsi to prešel? Dobré. Cajk. Není, že jsi to vůbec jsem na finále. Paráda. Okej, okay, Maky schází... Ještě chvilku. Dva. A teďko o to, že ten poslední budou TNTčka. Prosím, ne. Abych pak mohl říct, že je to v rodině. Tak ne. Ne, dobrý. V rodině. No co? A pozri, a volí to TNTčka! Bum! Sakra. OK, jen teďko pro info, nevím jak se máme dostat na PvP arenu. Já se počkej, já ti ukážem. Tento, toto rychle vykopem. A tu něco je. OK.
command blocky. No. Tak počkaj, to něco robí. Takže to budeme muset lidi asi najít, hej. Jednoduše, protože jako nevím. Počkej, Martine, neříkej mi, že ty máš jenom ten prut. Tak spravme si PvP. Máme tohle. Spravme si PvP z tohto celého. Dohaj. Já jsem spokojen. No a jako mohli bychom si udělat PvP arenu tady v podstatě. No tak pozri, toto je iba výkopem, to bude rychle. OK, tak Simon, máte na ten super krumpáš. Můžete si dát sebe dát teda všechny věci. Co tady máte nějaký nejvíc jinak, prečo? Já jsem vždy jediný, co se na seba věci hned jak jich dostane, to já nechápem, proč, však se nechcete pochválit, to iba já jsem taky. No já si to právě nechávám z toho důvodu, že momentálně ty věci jako se potom i ničej, víš? Vůbec. No některý jo. No ty to nie. Já jsem si to pojistil, teda ne, že bych na to myslel. Hele, já mám Trivago, jo. A i ty? No, pojistil se to na Cože to? Pojistil se to na pokuty. Ježišmarja. Wow. Počkej, a já mám i ten... Vítám. Ano. Co mám na sobě? Srdíčko. Nevím, ale vyzerá s tím dost... Aha, srdco! A já myslím, s tou helmou vyzerá dost dobré. To je dobrá. Tu jsem získal asi 50krát už. Jsi v pohodě? No, jako se na to zvědavej teďko, jako no. Ok, já mám bát trapnu Trivago. No, já vás budu zabíjet s tou novým mečem, bohužel. Ty fakt nic jiného nemáš? Hele, já taky ho nemám zbraň. A ty máš tady tu hůl? Jo, to je jediný. Aha, takže toto není zbraň, hej? Může být rád, že se nerozpustí v ruky a ty nemáš zbraň. Já myslím meč. Počkej, já koukám Diamond 9,5, 9, no já mám taky jenom meč, takovej jde do hajzlu. A tento chudák. Hele, chceš donate? Tady máš donate. Oh. Dejte mi donate, pane. O, děkuji. Děkuji, svatý muži. Máš tam donate aspoň něco. Neházal jsem to já? Ten meč? Legálně ukradnu to. Ano, přesně tak. Já mám ještě jeden tento sword, tak... Hele, jdem na to. Nebudem to zdržovat. Já tady mám ještě nějaký poťáky, ty kráso. Vůbec jsem, aha, dám do koláč, paráda. Takže spokojíš to najíst. No, jdem se na to vrhnout, lidi. A... Dopadne špatně, ty kráso. Dobře, ať přežije ten nejlepší. No, ať vyhraje ten nejlepší. Ten, kdo má najviac šťastí, a povězme si. Přesně tak, ten musí být po Simonovi, takže 3, 2, 1, teď. Takže po Simonovi, je! Ale vrátím, po mně. Já můžu lítat, WTF? Jo, to můžeš. Asi. Dobře. Počkej. Vážně, Maki, tady jenom stojíš a hážeš ty fireboly, jak jsi ze mě legraci. Já ti jdu dozad a flákám do... Já tě flákám dozad, že jo, zase. Já mám taky jsem na sraba. Já mám taky pocit, že toto asi bude nekonečné. Jo, bude. Takže morálně mi vítězí. Mně se točí hlava, nechci nic říkat, já jsem úplně mimo. Kdo to naházal tady, sakra? Kým je mimo? Kolikrát to dojíš? Vendali padol. To co? Teďko by to chtělo nějakou smutnou... Ne, já padám! To by chtělo nějakou smutnou hymnu, ty kráso, jako sorry. Počkej, já jsem jediný, to se z toho, ne? Simone, podívej se. Já padám furt. Vypadám. Já tak počkej, tak já ti ještě odpalím bovem. Seš. A ne, ty jsi tu? Já padám. Já stále uj. Padám. Uj! Ne! Tady! No. Čokoládský nabíž! Já mám ještě toto vlastně. Já se dám kill jednou už, aby to prostě bylo fajn. Tak, nice. OK, takže já jsem prohrál. Makita taky? Jo. Yeah. Takže, počkej, Martin teda taky spadnul nebo ne? Ne, ještě ne. Já se savenul na štěstí. Oh, splíš. No. Bože, cítím se jako na... Tam sakra děláte, hej. To je strašné. Mohu potvrdit, souhlas. A najhoršie ty ma ani trafiť nemôžeš v podstate. Lebo však ja utekám strašne rýchle, ja ťa ani trafiť nemôžem tiež. Čekaj, ja sa tady budu koukať opodál. Koukať. A poď mi! Ale! Jak kde po nem, ne?
To Shintan kopeš, prosím tě, z lopatku. Krompáčom! Joj! Ne, to je kampaň! Ty kampaň! Pozor, on tě schodí no podle mě, tak co, tak, tak ten přišel od vás, no tak... Nějak nechci vaše... říkat, ale ubírá vám to vůbec hápka, nebo ne? Já mám koně. Už nemáš! Nebylo to v to žerebce? Máš koně, ubírá vám, pryč. Ubírá vám to hápka, nebo ne? Ne. Ne, vůbec. Ale... Takže v podstatě jako splýf jenom souboj, hej? No, vezme. No tak to by to taky ubíralo hápka. Neubíralo, no. Nevím, kam říkáš. Tě, těma armorama právě, no. Čo má velký obrovský nosek? Ha, jednoduše. Počkej, já zabiju jedno z nich a ten, kdo prohraje, tak... Ale počkej, ale nám to ten že neuberá, tady. Počkej, schválně. No ty nuky, pozri, nič mu to neuberá. Ty, proč vám to nic neubírá? Ale mě to fakt nic teda neubírá, no. Ani mě vůbec, ani jápečko prostě. Prostě musíme splývovat. Tak jo, kdo vyhraje první ve splývu... Jo, paráda. Tak, vyhrál. Ale... Já musím za vám zase. No to tady je celkem dobrý souboj, no. Já jsem dřív dostal první ven z toho. No, však, já už jsem. Co ty kamarád, ši. Tak to bych do háje. A počkej, čekaj, boha. Čekaj, vypravíme to tak. No. Pojď, no, běž. Padej. A pojď mi. Kdo? Ano, oba dva, počkej, kdo umře jako první, tak ten... Do háje! Yes. Ne! Sakra! A já jsem mal ještě Ender Pearl, já jsem sama ho savenuť. Já taky! Bože... Kde takovýhle souboje tady dáváte, to je hrozný, hej. No okej, takže vyhrá teda ve finále Simon, bohužel. Tady ještě asi ti povím. Hajzlát jeden, největší. Takže asi tak, hej, doufám, že se vám ty lucky bloky líbily, pokud určitě like a my se uvidíme ještě u nějakých dalších a pokud byste chtěli, samozřejmě můžeme zase zandat nějaký takovýhle ve víc lidech, takže asi tak. Takže jo, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte, tak jo, čus. Čau.